Ah, jsme tady, čete. Zase jsme tady. No, vinylová deska, jo. Mekeke. Nekeke jako. Tak kde mám tu pistolku trapnou? Vystřídíme to. Vystřílíme to, ať se z toho zbavíme. Hřebíky, podívej se na to. Takže nerostou. Kukla s otvorem. Kuklu s otvorem úplně nepotřebujeme. A tady mám ale rigy, tady padla zóna. A když tady odtaď odjedu, tak ona chuděra se odtaď nedostane. Že by jsem tady našel auto na tu cestu. No, podíváme se. Žádné něco bude. Na nějakou káru najdeme. Log hoarder, co to je? To by mě zajímalo. Jo, to je sklad na dřevo. To je sklad na dřevo. A doufám, že najdeme nějaký auto. To by bylo dobrý, kdyby to byl ten nákladák. Potřebuju farmit kůže, no. Nothing. Absolutely nothing. Tady jsou nějaký káry zaparkovaný. Náboje.
A pojďte už. Dlouho to tady nebylo. Další náboje. Baterka. Helma. Slabý protek to je. To je slabý protek. Proto tu helmu moc si ani neberte. Jako na bouchnutí zombíkem jako pomůže, no. Ale na střelbu rozhodně nepomůže, to je jak když ji nemáte. Třeba najít auto. Kurde. Ne, není. Podívám se sem, jestli tady nebude, u těch odpadků. Abych tady mohl Rigi odstavit auto a mohl bych odjet teďkon. A nebo si sem pak můžu vrátit, no. Jak jsem na tom s botama vůbec? Ježíš, to jsem si zase něco dal do hlavy. Další deska. Pino 31, čus. You industriali občas zbývá auto. Jo, já vím, no. Teď jsem tam byl, bohužel tam není, no. Ty industriálce, ještě se tam podívám. Ještě pro jistotu jednou. Náboje do brokovnice. Ty potřebuju. Ještě nepoberu tu desku náhodou, to víš, že ji poberu. Ještě se tam mrknu jednou, no. Zkusím, ale většinou na tom místě, co to auto bývá, tak tam teď není, no, žádný. Dobrý by bylo, kdyby se připojila, Rigi, aby jsme to teď mohli vodit společně, co to je. Shotgun? Dobře. A nebudu to řezat. K těm kontejnerům. Tady bývá auto, no. Tady.
Woodlock? Potřebujeme. Tě netrefil? Šroubovák. Nepoškozený šroubovák si vezmu. Šroubovák je potřeba. On se vlastně ale nepoškozuje při tom craftění, takže pilka, baterka, to taky nechci. Jdem na to. Jdu se podívat ještě nahoru na bazén, jestli tam nebude auto. A pak to vemu vrkem přes parkoviště. Jirin a Jirin. Brý večer. Ahojte. Čágos Belos. Jirin a Jirin. Jinak, Jiřine, děkujeme za superovou výměnu jako dárek pro mě. Úplně si mě udělal, kluci mi úplně udělali radost. A super, že jsi jakoby nám tu výměnu udělal. Toho vám ví. Moc děkuju. Mrknu, jestli tady nenajdu káru a asi Riggy zatím připojená není, já když tak pro ní přijedu. Máme novýho člena týmu, ženu. Takovou, řekl bych, střední hráčku, co se týče zkušeností. Takže se ještě pořád trošičku něco učí. Tak jim musíme na ní dávat trošku pozor. A jako umí se postarat o sebe, jako zombíky položí i pěstma. Jako snaží se, je to holka statečná. Ale samozřejmě, když je na ní přesila, tak podlehne, no. Tak to podlehneme i my. Oh, oh. Oh, together. Bože, ty vole, já to mám teď v hlavě, kámo. Co jsem si zase broukal, to není možný. Jo, mám tu masku už na kaši. Sardines. Že bych byl lehká sociálka. V malém trezoru máte oranžovou kartu. Fakt jo. Tak to počkám, až tady budeš. Počkám s těma kartama, až tady budeš, aby jsme to dělali společně. Kor, když jsi našel ty, jako, na pohodičku, kámo. Víš? Já budu koukat, neboj se. No jasný, to je parádička, to jsem rád. Jinak čete, zastihnete mi teď už častějiš a častějiš. Ani ne tak na Twitchi, jako na TikToku a na YouTube. Pomalinku se tam budu stěhovat. Aj. Tak ten mě přepad, kámo. Dealer. A já si tady lootím o 106. Oh, oh. Dealer mě honí. Tak to vyřídíme, ne? No, na 3 náboje, kámo, z toho koltu.
kde je další nějaký? Dealers. Zastav se, nebuď nervózní, neboj se. No, konečně už jde. Počkej, proč se plazí, kámo? Tak na dvě rány. To 5 kilo, to je bomba, kámo, to 5 kilo. To není úplně možný. To máš blbý, kámo, jak to, že máš zlomený nohy? Co jsi dělal? Bouchnem tam kolu, ať se trochu pomějeme. Narkotíkos. Drak, jo, tak toho už máme. To ani nebudu brát. Další kola. No, to vypadá, že tady auto nebude. Já nejspíš skočím do auta a pojedu farmit asi na ostrov. Hej, tamhle je auto. Ty vole, já mám štěstí, hochu. Kompletně mu všechno chybí. A tentokrát nemám nic u sebe. Kurňa. Nemám prostě nic. Baterka, chladič, svíčka. Je paráda. Tak to je paráda, áda. S tou bych odjel a Rigi bych tady nechal toho Hamra asi. Ale... Nebo bych tady nechal Rigi tady tu ádu, to je jedno, s čím odjede, ale... Nemám baterku, svíčku ani chladič. Jedině, že to tady pohledám v tom Portlandu, no. Aby tady pak nezůstala, když se připojí, víš. Když jsme sem přijeli sami, spolu. Jedině bobin by, jestli to nemá u sebe. Vem kluky, aby ještě najít ten trezor. Jo. Dobrý večer, a bodlinka, Chago Bellos, bodlinka. Máme piváka, ještě. My počkáme na tebe, Jiřine, ať jdeme parta, ať jdeme skupina. Ať je prdel. Řádná.
Peru na ty vlky. To bylo dobrý, kdybych to našel, ale to nenajdu všechno. A svíčku už jsem nenašel, ani nepamatuju. Blbost, klidně ji udělejte. Ani nevím, jestli jsou kluci na Discordu, nebo ne. Aspoň mě pozdravíme všechny, ne? Proximity. Počkej, já to musím přepnout na chat, na globálku. Ahoj všem přeživším. Já to ráno hledal a nenašel si to. A ty jsi to hledal na nějaký lokaci? Pepe87. Počkej, Pepe87, není to ten Pepe náš? Jak se jmenuje ten náš Pepe? To je Pepek. Aha, tak to je Pepek. Tak co tady máme? Tady nemáme káru žádnou. Chladič, baterka. Chudák, FTG, byl zabit zombíkem. Holy noly. Obyčejný drát. Prohlídnem ty popelnice. No a boje malorážky. Jsou tu malorážky, ne? Jo, 22. To se bude hodit. Tam je zóna. Už se rozplývá, ale ne? Mám dojem. Jak seš práci, tyrané, tak to je amen. Konec amen anarchie. Asi budu muset vyměnit tu masku. Náboje do brokovnice, tak ty hned rozbalím. A kde jsem vzdal ty brejle? Hoši, vy jste mě oblíkli brejle? Ukáž. Změní se mi? Ne, nezmění. Já myslel, že se mi změní to, víš? Pohled, takže to budu mít, že to bude clonit světlu. Jako clona barevná. Na vanile to tak funguje přece. Na vanile to tak přece funguje, ne? Nebo fungovalo. Další náboje do brokovnice. Kámo, jak oni vědí, že já potřebuji ty náboje do brokovnice? Půjdu na náměstí pro tu roušku. Další krabička nábojů. Ty vole, já budu bohatý muč. Co je tady ve odpadkáči? Já bych jako jenom celý den vybíral odpadky, jo? Další náboje do brokovnice. Hochu!
Tak to už jako mám dost, ale. To mám, já mám hodně velký štěstí. Ne, tak na to náměstí nepůjdu, tam je furt toxická zóna. Tak tady to jablíčko určitě jíst nebudeme. Skoro zničené jablíčko, spálené. To jsou karcinogeny jako prase. Ať je rakovina. Mně přijde, když to nikdo nevybírá ty odpadky, kámo, že tady nacházím takovýhle poklady. Další náboje do brokovnice. Já si snad otevřu shop. Mi to nedá, ty. Teďko budu vede ze mě popelář, místo abych farmil kůže. Je kráso. Rukavice na kaši. Pěkná úroda z odpadků, další náboje do brokovnice. Po 20. To je snad čtvrtá krabička. Ty krásu. Jo, nádherná bodlinko. Jako tolik nábojů, co nacházíš v těch popelnicích, to je prostě úžasný. Jinak se k nám přidala Rigi, jo, bodly, abys věděla. Takže už jsme pěkně velká skupina. Možná už bys, jo, super no, možná už bysme měli mít nějaký privilegia. Všechno to s ním, nic tady nenechám. Autosvíčka žádná. Kde jsou ty zombíci všechny? Se ještě podívám, jestli tady není znova to auto. Není. Tak ještě vezmu ten vršek a asi skočím do auta. A když se Rigi přihlásí, tak sem pro ní dojedu. No, ona vydrží, ona má už má zbraň. Tak už chvilku by vydržela. A pojedu na ostrovy, má to tady kousíček, tak... Small Protect Case. Dobrej, no. Na opasek, proč by ne? Mám náhradní rukavice vůbec. Hlavně, že mám gramofonový desky, jo. Ty jo, já nemám ani rukavice náhradní. Mám. Ty už jsou poškozený. Že je vyměním, ale potom až prdnou, tak je vyměním, ale ještě, že mám rukavice, no. Tak. Teď se ještě může stát, že tamhle nahoře najdu káru. U té hasičárny. Jo, vlastně hasičárna tam mi přinesou ajíčka. Ty skavové mi přinesou rukavice. Oni jsou hodný. Murdo je jinde a Bobin je taky jinde. Každý je úplně někde jinde. Chladič, pojď chladič.
Raider. Hasiči na mě nevyběhnou. Tak, tady taky kára není. Tady taky bývá. No, vůbec. Už jsi byla rychlá holka. Hej, koukejte, co on tamhle dělá, ten zombík, sledujte. Ona se mnou probůrala dovnitř do toho. Nic, pojedeme. Medvídek. Ty krásu, asi nepamatuju, kolik, jestli jsou tady drahý medvídkové nebo ne. Tyrané, jsou drahý medvídkové tady? Já si to pletu, ty servery. Zdravím, Turbošneku, nazdárek, kamaráde. No my vlastně máme skříň na medvídky. Ale tady myslím, že ty medvídkové jsou bezcenný jako. Bych nerad kecal. Kára nikde. Paprika jo, no nekecej. Ty se o nás staraj. Nic, pojedeme. Tady jsou rukavice, já si je vyměním. Rukavice bez prstů, bez palců. Bez prsťáky. No, ta zóna už je pryč, ne? Jo, už je pryč. Tak si půjdeme podívat na náměstí pro tu roušku. Vezmeme růžku na náměstí a mizíme. Jedeme farmit medvědy a vlky. Úkol zněl jasně, no. Tyran nám zadal úkoly a šel do práce. To je pohodka, co? Pilka na dřevo. Autosvíčka. Autosvíčka. Bite.
Paráda, ta zóna fakt je pryč. Turbočnek zdraví bodlinku a bodlinka zdraví turbočneka. Rouška, jedna rouška, byte. Za dob covidu se to tady válelo všechno. Teď tu není ani rouška. Baterku, chladič a svíčku pro tebe mám. Pino, fakt, ty seš hodnej, kámo. Ty seš hodnej. Ale ne, děkuji, já si to musím najít sám. Ale seš hodnej, děkuju. Velká podpora. Díky. Kde jsi? V Portlandu. Já ti za to nemám co nabídnout, kámo. Ale malý rukavice. Ty si vezmu. Náhradní. Nic nechceš? Takže ty mi to povezeš a ještě nic nechceš, jo? Teď to není možný, to nemůžeš. To takhle nefunguje ten svět. To se mi snad jenom zdá. Ten svět přeci takhle nefunguje. Já jsem v Portlandu. Přímo na náměstí teďkon. A auto stojí nad kostelem, jak je plavecký bazén. Semi auto. To je automatická brokovnice. To je brutální. Tu už sice jednu mám, ale já ji vezmu. Dám jí rigi. To je jako velmi dobrý stroj. Jídlo. Další rukavice. Tady ty jedničky rukavice, ty jsou úplně nejlepší jako. Ajajaj. Jde po něm. Ten nemám, ten jsem dal rigi. Jídlo. Je po něm. Ani k němu chodit nebudu. Ránu z brokovnice to jako ani ne... Počkej, tady ty synerčky, co to je vůbec tady ty synerčky? Sbíráme to. Anesthetic. Anesthetic drug. Pull yourself sleeping. Perma another survivor. Čemu to je? To musíme zjistit, to beru. Asi usnu při tom, když to budu aplikovat. Hej, kámo, tak co jsi ty měl? Tobě došly náboje, ty jsi chudák. Ty jsi chudák, viď? Co se dá dělat, kámo, to je život. Potřebuju roušku.
roušku a mizím. Los Opticos? Na Mosina. Ty krásu, ale tak ta je dobrá, tu jsem ještě neviděl. Tak tu beru. Tak neberu. Chtěl jsem brát. Počkej, když je to optika na Mosina, tak to půjde na to. To půjde na to VSS-ko, ne? Když je to optika na Mosina. Nepůjde to tam náhodou? Škoda. To je škoda. Hlavně si to nebudej usneš. Vejde, k čemu to je, vejde? K čemu se to, proč se to píchá? To je jako protilátka nějaká, toxická, nebo proti toxický nemoci. Nebo to jenom proti bolesti, nevíš? Tam to bylo napsané jakože sleeping, no. Ale ono to něco vyléčí. Netuším, k čemu to je. Nenašel jsem ještě. Umíš anglicky, vejde? Přečti, co tam je. Přelož si to, co tam je anglicky. Hele, já ti to ukážu. Kde to mám, ten bordel? Tady někde jsem si to strčil, sakra, kam jsem to dal. Že by byla zase neviditelná, průhledná, ta sinerčka. Já to fakt nemám. Takže znova, zpět. Tady to není. Tady to není. Tady to není. Tady to není. Tady to není, tady to není. Je to neviditelný vedle konzervy nad revolverem, fakt jo. Tady? Ne, jo, tady. Tak si to přečti, hele. Schválně, co to je. Je to nějaký anestetikum, droga, nějaká anestetická droga. Pokud to použiješ sám sobě, tak usneš. Perhaps another survivor. Nevím, co znamená perhaps. Or nebo perhaps. To nevím, co je perhaps. To je asi jenom nějaká droga, jakoby ne? Nebo ti to bude držet jako... Je to fakt jen na spánek, no. Jakože usneš. Nebo jakože si dobiješ tu energii. A tím pádem budeš spát. To asi sbírat nebudu, ne? Úplně to sežere spánek. Aha. A k čemu je to dobrý, jakože že mi to sežere spánek, když ho potřebuju? Zajímavý. Dej to AIčku. Já si k němu nedostanu, k živýmu. Ještě se podívám tamhle, jestli se tam nenarodilo auto. A hold mizim, no. Že by ta rouška tady nebyla. Se mi nechce věřit. Jako není, no. V celém Portlandu nenajdu roušku, tak to je pain. Tak co jste tady hlídali, páni policajti? Tady ten jeden zásobník, jo?
Já, měl jsi si ho vzít, hochu. Došli ti náboje, tady si ti válí. Tady nebudu lutit, vypadnu. Ani autobaterka, ani kladič, nic takovýho jsem nenašel, kamaráde. Je to slušně vylucený. Nic, Rigi tady přihlášená není, takže já si vezmu auto a poprčím. Tady za rok. Tady taky bývá. Oh oh. To jsem si zase naběhnul. Tebe budu nebudu všet plejtovat náboj. Tebe sejmu obyčejným ilem. Každý náboj se počítá. Prdím na to. Ztráta času, jdeme. Tady taky není kára. Poslední pokus, podívám se k těm silům tady a už to mám po cestě. Tady taky není kára. Jsou tady sice prkna, no ale... Jinak čete, opakuju to znova, když mě nezastihnete na Twitchi, tak na YouTube nebo na TikToku, jo? Pomalinku se tam budu přesouvat, tak jenom abyste to věděli. Tak je to takový mini prohlášení, takový jenom jako informativní. Kluci nejsou spolu, koukám, Murdoch je 11 km a Bobin je 9 km. Tak asi dneska to je taky volnější a kluci si lootí podle svýho. Tak znova. Když jsem tu, tak se tam mrknu. Za to nic nedám. Už tam budu sice po třetí, ale... Jak jinak než nic. Jdeme na to. Budeme muset opatrně, protože budeme sami.
a stačí jedna jediná chyba a je tam smrt. Takže bude muset opatrně, no. Gramofonový desky. Já se těším na gramofon, až si ty desky pustím, co to bude za hudbu. On mi sice Twitch zase vymutuje zvuk, ale mi to vůbec nevadí. Já se aspoň na to těším, co to bude za hudbu. Jsem Portland, tak si dojeď sem na náměstí. Fakt? Kámo, tak to si cením, děkuju. Tak to jedu. Červená je asi nejlepší, ta deska, fakt, jo. Tak jedu na náměstí teda, kámo. Takže tady bude menší zdržení. Budeme muset vzít to auto. A odvízo na to místo, odkud jsem teď přijel. Aby to tam našla. Rigi. Tak tady by měl být. Tady by měl být Pino 31 někde. Jo, je tady. Další vojín. To by to spadlo do... Fakt, jo? Tak já počkám. Pohodka. Nic se neděje. Máš tady stejně otevřený auto, tak já tě aspoň pohlídám. Jo? Asi ti to spadlo, protože podle mě ti to spadlo a ty si a to auto se tady zastavilo samo. A to auto se tady zastavilo samo o tu stěnu. No. Pohodička, já ti do toho ohlídám, neboj se.
necháš to auto. Star, Krapozo, Dastar. Ahoj Pepino, Pino, děkujeme, děkuji ti moc. Děkuji ti, kamaráde, moc krát děkuji. Za málo, užívej. Děkuju. Tak paráda, čete. Jedeme. Jedeme připarkovat auto nahoru. A doběhneme tam a... Odvezeme auto Rigi na to místo, kde bylo, zaplaktujeme to a ona se vrátí tím tou Ádou a já pojedu farmit ty medvědy a vlky. Teď přemýšlím, jak to udělám organizačně, ale asi to nechám tady na pumpě. To bude asi nejjednodušší. Děláme to takhle. Mám tady kanistr ještě? Jo, mám ho tady, paráda. Takže to zamkneme. A mážu pro to auto. Já ještě jsem si chtěl vlastně natankovat vodu do chladiče. PPCZ87, nazdar. Tři náboje. Konzerva žrádla. Snad ani nepotřebuju, ne? Nebo?
No dobrá, přemluvili jste mě. Co mám dělat? Vezmeme do hrnce vodu. Pak tady zastavím tím autem a dotankuji ten chladič. Ať to má připravený auta. To bude stačit zatím jenom takhle. A mažu. Mažu nahoru pro tu káru. Ještě jestli pamatuju, kde to je. Ono se aspoň rozední a budeme potom bojovat aspoň za světla. Ne? To bude daleko lepší. Aspoň něco naběhám. Aspoň se protáhnu. Tady aspoň se protáhnu. Tři náboje mám v té pistoli. Kolik už nás, kolik nás vlastně je? Mě by to zajímalo. Já, Tyran, Bobin, Murdo, Kalci, a je tak Kalci je takovej, ten není jakoby s náma. A Rigi, pět, no. Byla tady, ne? Někde, tady. Takže to tam namrskáme. Autobaterie. Svíčka. No ještě že nám pomohl Pino 31. A tím se mu chci veřejně poděkovat, protože fakt jako dobrá práce. Že si dal tu práci a jel sem prostě. Doplníme vodu do chladiče. Má tu vůbec žárovky? Nemá. A to nevadí, už to už je jakoby maličkost. Mám nějakou žárovku? Už nemám žárovku, ale to je maličkost už. Není za co, mám tři auta, další už nechci. Já bych ho taky nebral, kdybych ho tady nepotřeboval to. Já ti to auto potom můžu dát, Pino. Ať máš náhradní.
máte celý podít mě, jestli... Natankujeme tu vodu. Kde mám ten hrnec? Tady. Ani benzíny nemusím tankovat, Rigi, protože je tam plná nádrž. Takže to je pohodička. Akorát bych možná tu baterku mohl zamknout, no ale... Ale tak to určitě by byly porušení pravidel, kdyby to někdo odplachtoval, takže to nebudu řešit. Myslel jsem, že zamknu baterku, víš, a svíčku, že ji tam zamknu, ale když už to někdo cizí odplaktuje a ukradne to, tu svíčku anebo baterku, tak to už je na banána. Tak. Já si ten hrnec doplním, napiju se a hodím auto tam, kde stálo tady to, doběhnu k tomu mýmu a jedeme na ty kožešiny. Trošku jsme se zdrželi, ale bohužel to je Daisy prostě, no. Pořád něco, čete. V Daisy je pořád něco. Něco si naplánujete a vždycky se může něco stát jakoby k tomu. No vypiju celý hrnec, jo. Už mám plný břicho. Roban odpojen. Tak. Odložíme. Přesně tak, Pepe, no. Vždycky se něco zvrtne, přesně, souhlasím s tebou. Plány jsou dobrý, ale on to kolikrát nevyjde, no. Tak, že auto pro kontrolu v případě krádeže. Baterie tady je, chladič tady je, autosvíčka tady je, do kufru vložím medvídka, tím pádem bude vidět, že to auto je někoho, že dám tam konzervu a jedno pití, dobře, dám tam dvě konzervy, takže tím pádem bude vidět, že to auto někoho je. A kdokoliv by to odplachtoval a něco by vzal, tak samozřejmě už porušuje pravidla. Zakryjeme to a Rigi pak napíšeme nebo řekneme, že tady máme Adu, že s ní může odjet. Tak. Takže všechno je legální a oficiální. Ještě jednou děkujeme Pínovi, protože nebejt jeho, tak tuhle akci nedotáhneme. A já si jdu na benzínku pro auto a fičím.
náboje. Výborná záležitost. Háček na ryby, podívej se na to, to tady už dlouho nebylo. Hodím to aspoň na ty pruty, co máme doma. Jenom zkouknu ty garáže. Já jsem hroznej. Já jsem fakt hroznej. Jedným slovem jsem fakt hroznej. Ten kanistr beru, protože Rigi nemá v tom autě kanistr, tak jí to potom tam dám. Když já bych si mohl dotankovat, viď, toho hamra. No vidíš, to už se rozednívá, to je nádhera. Takže pojedeme za světla, to je velká parádička. Tak, osmička. Odemknout. A fičíme. Jo, tenhle pohled miluju, ty budíky, ty jsou úplně úžasný. Tady mám normálně i kolik mám oleje, jo, vidíš to? Ten horní budík levej. Neplit se tady, děvče. No, vidíš to, jak dopadneš potom. Já tady ukazuju, kolik mám oleje a... Xixao! Vítej mezi vikingama. Pino 31, taky vítej kamaráde, děkujeme za odběr, vítej v bandě. Ahoj Vespolek, čau, vítej kámo, taky pěkný večer přeju. Čumím tady na ten budík, co to je za budík? Teplota? Temperatura? Ne! To se mi líbí ty budíky, ty kráso. Tady je baterka. To bylo napájení nějaký. Trošku to je namrzlý, no, ale dobrý. A kluci jsou asi doma, koukám oba dva. Nebude tady kára. Nevypadá to. Není hez. Nebo že bych chtěl na letiště. Četek, kam mám jec? Mám jec ostrovy, farmit kožešiny, anebo na letiště? Tam jsou teda černý vlci, ale i jako medvědi, no, ale tam nejsou barevný, no. Ne, pojedu ty ostrovy.
Potřebuju ty kožešiny prostě. Ať mám celý stát, ať uděláme, ať máme prostě toho dosti. Bude to farmí jenom tyran sám prostě. Takže já na tom streamu aspoň ten jeden stack prostě nabouchám. Musím dát dohromady, teď si nejsem jistý, 32 nebo 36 kůží. Nebo 30, já nevím, po kolika se to stakuje. Po 36 máš dojem? Já mám dojem, Pino, že po 36 se stakuje ten kraftící materiál. Já mám dojem, že po 32, no přesně. 36 jsou ty kraftící ty krabičky z těch zbraní. Já myslel 30 nebo 32, no. A těch 36 vím, že... Jsem si pak nebyl jistý, jestli to taky není 36, ale 36 jsou ty kraftící věci, no. Tak tady sejmeme černýho medvěda a potom sejmeme tady polárního medvěda. To budeme mít, z toho budeme mít jednu kůži a z toho bychom měli mít taky jednu kůži. Si to pleteš, nic neděje. Já si to taky nepamatuju všechno. Dlouho si tu nehrál? Jo, teď jo, já si to taky všechno právě nepamatuju. Vůbec nic se neděje, proto jsme tady na to společně. A v bažinách máš zelenýho. Jo, a jo, do bažin bych mohl jít. Ale to nevím, jestli dám sám, ale. To si nejsem jistý, jestli ty bažiny dám sám. Jako mohl bych to zkusit. Jako zkusit bych to mohl, máš pravdu. Tak kde je? Borec. Borec nakonec. Asi ještě spí zimním spánkem. Dobrá tedy. Tomu zachránilo život. A tím pádem já si jedu tady pro toho bílýho. Neboli pro polárku. To je vymlácený tady, slušně, ani smraďok jeden tady není. Podle mě tady nebude ani ten bílej. Jo, je tady. Že jsi mi nechal, kamaráde, vylíz z toho auta. Spočítáme na kolik rán, jo, s tím Coltem. To je jeden klip. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Pět? Proč mi nabíjí jenom pět? No, tak na čtyři klipy od to z toho Coltu medvěd dole. Jako pro... Ten Colt je mocnej, ten je mocnej. Wade říkal, že ten Colt je úplně stejně silný jako 338 zbraň.
Takže máme. Kůži. Kartičku. Odevzdáme to. Ty kráso. Ty kráso. To je pirát silnic, soku. Nastakujeme to, máme kolik? 17. A jedeme. Borec tam farmí dealery. Žádnej pirát jen... Jen jezdím rally. To byl ty Pepe, jo? Kurva, kam já vůbec jedu? Tak jsem já normální. To úplně nevím, jestli jsem udělal dobře, že jsem takhle jedu tady tou cestou. Nikdy jsem nejezdím tady tou cestou. Já nevím, co mi to napadlo. Tam je samej plot, tam vůbec nevím, jestli projedu. To asi... To nebyl dobrý nápad tohle. Tady v pohodě, tam projedu, jo? A doufám, že jo, na tu hlavní silnici se potřebuju dostat. Jsem si to chtěl zkrátit, jako... Zkrátit si to lesíkem? Ty vole, ještě já bych na to nedoplatil, vole. Ty krásy. Medvěd, už ho slyším. Jsou tady ploty. Já nechci na to náměstí. Tak kde jsem tady? Já budu moci jet tady, takhle. A já potřebuji sem na tu silnici. Už jsem takovýhle kousíček, půjde to vůbec tady tudy? Po mně. Byly ajíčka. Teda skavové. My jim říkáme skavové. A jdou po mně? Nejdou. Já to potřebuji projet tady tudy. To je tank, Goku.
Pak vejde, podívám se. Podívám se. Hned jak se tady dostanu do safe trošku. Jeď, kámo, ale... Ty jdou po mě, holku. Jako blázen. Co to je za zvuky? Je ticho. Jo, tak tady někdo je. Tak tady někdo farmí. Ty jsi exul Jiřine, jo? A ty jsi v bažinách? Jiřine, ty jsi v bažinách, nepotřebuješ pomoc? Ne, já ti pomůžu. Je to cirka 4 dny, aha. Já si musím zavřít auto. Další týpek na farmu. Je, čau, Mune, děkuju. Mune mi přivez snu, desku.
Co si děláte, prdel, čete? On jede do bažin mi přivíz desku, děkuju. Ty kráso. Gramofonová deska. Teď už jenom ten gramofon ne, bude muset najít. A vlčátka. Už jsou vlčátka. Tak, pojďte oči. Tady je něčí auto. Doufám, že to má zamčený. Má asi, to je jedno, nebudu to kontrolovat. Tak, pojďte. Jo, až takhle. Pak to. Tak to je docela hustý, kamaráde. Hej, tady je ten weapon barrel. Co jsme hledali, tyrane? Tak si umřel na Parisu? Kurde. Hoši, to mě je líto. Ou, co to je za dělo? Tenhle zásobník bych mohl vzít, na 24A3 na 338, to vezmu. Tady nenechám. Kde je to ajíčko? Kde je ten skavík? Tak ty vlci, jako to je docela deprimující, hoši. Ale... co tady se mnou děláte? Tak kde je ten skaf? Tamhle. Už ho vidím. To asi nebyl skap, to byl hráč, ne? Když zaběh do těch dveří.
nic, mizím. Chemtech Torna? Tak tenhle batok se XP, teda vylepšuje. Snafu 24A3, kdy jsem do toho teďko našel zásobník. Dobře, tak tu bereme. Tady ten batok totiž jde zvětšit. A ten batok, co mám na zádek, tak nejde zvětšit. To je takovej jako... Sice je vodotěsný, ale... Nejde vylepšovat. Co to je? M1918? To je BAR-ko, ne? Nějaký první. Mám čas to řezat. Nic tu není, kámo. Ani kůže, ani vlci. Vlci zmizeli. Jdeme ostrovy, no. Chtěl jsem to tu zčeknout a jak tě vidět. Tak ničtem. Mountain, nebo polní, aha. Tak já ho tady nechám teda v tom případě. Já jsem se ti lek, kámo. Pepe, já jsem si lek jak prase. Nechceš tady ten batu, že? Nemáš šestý svědomí. Nechci, batohu mám dost. Tak jsem tě dotáhl ty kůže z toho zeleného medvěda a fotku. To je small leather. A? Hodím na to tlumič? Nehodím. Tady ten? Taky ne. Tak pojedeme na zelený, no. Je, děkuju. Děkuju za tu kůži, kamaráde. Nemáš za co. A nepotřebuješ nějaký náboje? Nevystřílel jsi se zbytečně nějak? Já ti třeba můžu dát nějaký.
za to, aspoň jak ti Ale úplně v klidu. Tak ti aspoň něco dám. Já fakt nepotřebuju na to montři prdele. OK. Ne, tenhle zásobník vlastně já potřebuju. No, tak nic, no. Vezmeme tady ten batoh, kdyby ho třeba tyran chtěl, tak ať ho máme ready pro něho. A jedeme. Jedeme do Portlandu a přes most na ostrovy na barevný zvířátka. Do Portlandu. Do Old Townu. A to tady projedu, ale ne, že jo? Že to tady projedu, yes. Co to je za zvuky, tohle by mi zajímalo. Slyšíte to? Kurňa, vždycky se kouknu do chatu, vejde a... Už je tady kolize. To je krajina, co? Čete. Tak a my jedeme trošku pro ty zvířata. Tipněte si, kolik vytáhnu z toho auta, rychlost. Teďkon si tipněte, jakou má rychlost ten Hammer, ale Vejt nebude tipovat, protože Vejt to ví. Vy ostatní, tipněte si kolik, 200, Píno, dobře, Pínovo typ 200. Někdo dál si tipuje? Pepe.cz, tipuj si. Kolik? Máš vyzkoušeno? Jaj. 199 jiřin. Dobře. Počkejte, abych nerad se tady zamotal někde. 206 turbošnek. Je krása turbošneku. Turbošnek 206, hochu. Vím, kolik jede, máme ho. O, právě, no.
Já to teďko vyzkouším s vámi, kolik to vytáhne. Já doufám, že nespadnu jako, že se tam nezdřítím nikde do vody, to by byla katastrofa. Doufám, že ten most je dost vysoký, ty kraje, aby sem nemohl sjet. Co je, tady je zóna, jo? To já neprojedu, projedu ne. To je jen tak ta zóna teda. Tak, jedem čete, jdeme na to. Cestovní rekord. Dej to, kámo, už tam budem. 194, 197, 8, 200, 201, 202, 203 a už ne, 203 jsem vytáhl, to je málo, 203 jsem vytáhl, to je málo, tam nesmíš vůbec jakoby zatáčet doleva doprava, tam prostě to všechno zpomaluje, tak. A teď se musím podívat kudy sudy. Tady. Tak. Asi přebiju. Tady už by to mělo být nebezpečný. Čete. Vlci žádný. To je zajímavý. Už vyjou. Už cítěj krev.
myslíš, že to slezou z vrchu dolů? Neříkej, že to slezou dolů jako. Může se to stát. Chemické světlo. To si vezmu, ať máme světlejší noc. Mohli by tohle oběhnout, ne? Asi ne. Oni tam budou na té hraně prostě čekat. Žebráci. Tak tam najedu nahoru, no. Jo, obíhaj to, už je slyším tamhle. Za chvíli mi poběží naproti. Ale já tam vyjedu za nima. Koukneme se, kudy se tam dá dobře vyjet a pojedem klukům naproti. Takže my jsme tady. A tady, tudy, sem, takhle, tady, tady, tady. Tady. Tady to nepůjde projet. Už tady jedině. Takže nakonec a ukašny doprava. Tady trošku bloudím. Pěšky tam je člověk raz dva. A tím autem, než najdete tu správnou uličku.
Tak. Tak si jedeme pro ty vlčata. Tak kde jste, kluci? Mi neříkej. My jsou asi až tady. Už jdou za sebou. Něčím netlumeným? No, tak jo. To jsou normální vlci. Oh no. Ježíš, já myslím, že to budou modrý. Modrá je jen na Alcatrazu. Fakt? Já měl dojem, vejde, že ty modrý jsou tady taky a zelený. Tyhle vlci mi jsou k ničemu. Black Wolf, ale jo, já ho vykuchám, to je černý aspoň mi dá nějakou kůži. Vlastně černý ho už můžu taky stakovat. To jsem mohl jít na letiště, na černý vlky, nemusel jsem na tu dálku.
kam mi skočilo to, ta kartička. Sem. Kde máš vůbec zbytek? Flákají se v bejsce. Asi jo? Já je budu muset vytahat, jsou spolu. Možná taky něco nafarmili, ale... Těžko říct. Počkej, proč nemůžu se stakovat? Jo, to musím skraftit jako. Modrý vlky máš i u Blacka? Pak? Tak to jo. Tak to si tam zajedu. Mám to kousek. Na druhém konci, jo jo. Moment. Leten materiál. Small leten materiál. Tak to teď nechápu. To jsou dva typy kůží, jo? Leather materiál. Small leather materiál. Small leather materiál. Aha, tak ten smol já nemůžu stakovat. Jsem nevěděl. Kurňa. Tak, 21. Jedem k Blackovi. Když tam jsou barevní vlci. Mrkneme, kde se tady vymotáme. Blacka máme tady. Tady, tady, tudy, zpátky sem teda, dobře. Na jakým spavnu myslíš, Pepe? Na jakým spavnu mám volno? Bažina, OK. Jdu dobře.
Netrefil jsem lupy. Dobrý den. Cannabis, tak já ho prodám za 312. DNAčko. Za 10 tisíc tu buzolu? Ne. Zapomeňte, ani klíče vám neprodám. Možná ten stavební jeden, jo. Magazíny 132 za 0 za 402, jo, tady ten. Ne, ne. Nyštem. Měl bych dostat prachy nějaký, kamaráde. Já mám tady úkol nějaký. Lady Killer. Na to nemám. Špatný tohle. Tohle je špatenka. A kde jsou ty vlčáci? To chceš, Lady Killer? Jo, no. Počkej, já vlastně něco mám v autě na prodání. Bych tady mohl prodat. Vlastně nemám. To jsou samý věci, co on nekoupí. A Pepe, ty, my máme na sebe štěstí, kamaráde nějaký. Já jsem tam byl právě vybrat zelenou a modrou bednu, takže jdu prodávat. No tak to je paráda. To je paráda, tak ať se daří obchod. A jinak ty modrý vlky máš na druhé straně ostrova. Jo, tam jak jsou ty fabriky, jo? Je to tak na tom přelomu mezi tou industriálkou a tady ještě tímhletím městem. Jo, jedu se tam podívat, děkuju. A tam, co je ta nemocnice a takový ty louky, vlastně, jak máš napravo tu plošinu, ten deep water, tak tam bývá ještě černý medvěd. Paráda, díky. Nemáš za co. Má docela dobrý rate, tak ten hammer. Nemocnice, jo, říkal. Takže to musíme až tudaj, až sem. To jsme mohli tady přes ty louky to vzít na prasáka, takhle až sem. Jestli nám to dovolej ty ploty.
Ježíši Maria. To budu muset vůbec asi celý. Lady Killer, možná jsem měl jít na to letiště, kurňa. Aspoň jsem tam mohl udělat... Jo, Wade chtěl vlastně ten rekord se podívat. Tak počkejte, čete. Wade. Jo, on už není ve hře. Jo, Moon je Wade. 584. Ty kráso. Moon je Wade, ne? Wade, ty jsi Moon, ne? Ty jsi Moon ve hře, ne? Já v tom mám bramboračku, ty vole. Vejde, ty jsi Wade ve hře, anebo jsi ve hře Moon? Jo, Moon, no. 584, čete. Já tě pokořím, kámo, ale nevím, kde to udělám. Asi na letišti se pokusím to udělat. A udělám to zítra na letišti. Cože? Ty už máš plán na 1000? Ty vole. Co je tohleto tady za anarchii? Tady neprojedu. Tady neprojedu. Máme nemocnice. Půjdeme k nemocnici a uvidíme, co se bude dít. Koza. Já vystřelím do vzduchu a ozve se mi koza. Hej, kráso. Já myslím, že bude nějaká zábava. Škoda. No nic. Škoda, no.
Hoši, co se tady motáte, jak nudle v bandě? Škoda, já myslím, že bude nějaký action. Já budu muset do těch bažin nakonec. Tam je největší action. Kolik mám teď nejdelší zásah? Kámo, já jsem umřel. Já jsem měl 364. 364, ale umřel jsem, takže se mi to vynulovalo a teďkon mám jenom 216. A s vámi se podíváme, jo. Medic 153. 54, 173, Pepe 87, 166, 247, Hedning, 13 metrů, Miles 216, Bobin 131, Murdo 139, Mixa nic, 584 Moon, ty kráso, jako toho bych chtěl troufnout. 584, hej, tyhle, tak co ty si za cheatera, kámo? Máš jednoznačně rekord, no. Jako, hoku, ty máš jednoznačně rekord. O tom žádná, jako. 242. Blin. A Lapiders, 0, 110. A tady už to nevidím, protože to zalizá dolů. Škoda, že to okno nevyskočí takhle jakoby nahoru, viď? Takže nevím, kolik má Neptun a tadyhle z ty spodní, no. Ale jako jednoznačně Moon, Wade je topka. Wade je topka, no. Jako gratulace, kámo. Tak já už 600+, plus, ale teď na serveru nějaká mlha. Jiřiné, ty vole. Mlha nemlha, sniper se neptá, ty vole, ten střílí, kámo. Ale jako jo, no, věřím ti. Budeme dělat rekordy, jo, chat. Asi jsi to dělal vejde na letišti, ne? Já to zkusím udělat na letišti. Jenže je musíš napřed nabejtit, no, aby se ti objevili. Tady nejsou žádný zvířata, vole. Já myslím, že tady budou nějaký zvířata, tady není nic. Jsem se vůbec nemusel ani jezdit. To je smůla. To je fakt smůla podle. Šedesát vlajek. Náboje. Aspoň jako náboje vezmeme, no. Tak to je. Jasný, že vezmeme náboje. Nekecejte! Vy žijete! Kluci, vy žijete! Já mám peníze u sebe. Jo, ten Black Trader vlastně tam nemá bankomat. Black Wolfie.
Druhý, třetí. Dobře, tebe nebudu zabíjet, ty jsi dobrý skokan, kámo. Ty jsi dobře vycvičený, tebe zabíjet nebudu. Já, když mi necháš vykuchat tvé tam kamarády, tak tě nezabiju. Nech mi tě říkám. Nemám maso. Já vám něco ukážu, čete, jo. Tak ten mě sere. Zbytečně mi rozbije věci. Krvácím, no. Co čumíte? Prostě krvácím. Kdyby si mi radši přinesla něco k žrádlu. A ty s tím batohem, co jsi mi přines? Nebo čumím tady a padej otaď. Ruská ruleta. Máš štěstí, tak zmiz. Já vím, že máš nervy. Co děláš, prasáku jeden? Ty vole. Já se z toho poseru. Na černý vlky jedu takovouhle dálku. Ježíši Maria Josefe. To jsem ani nemusel. Zítra se pokusím udělat rekord a budu to vysílat, hodím to na streamu. A možná budu vysílat na TikToku, tak mě možná chytnete na TikToku. Uvidím kde, jestli tady na Twitchi nebo na TikToku, uvidím. Nebo na YouTubeku. Ono totiž, ten Twitch jsou docela zloději jako mezi náma, víš. Tak to je ten důvod, proč tady odtaď ty lidi odcházejí. Ne, že bych proti ním vyloženě něco měl, ale taky půjdu. Ani zelený vlčák, prostě nic, no. Smolíček. Špačkové, nebo ten kosové tady řvou jako krávy. To je sice pěkný, ale... Proč to nemůžu se stakovat?
Já to jako tohle to ne, já nechápu prostě. Proč je to malá kůže? Když je to stejná kůže jako tamta. Proč to udělá malou a někdy to udělá velkou? Dvě a ty malý a uděláš jednu velkou. Aha. Počkej, dvě ty malý. Dvě ty malý nejdou zkombinovat. Tady mám tři malý. A jak udělám s malý velkou? Černý vlci jsou jednoduchý zabít. Chiméra. Ta velká kůže by byl až moc velký reva. Aha. Tak proto. Tak teď mi to je jasný. Proč mi to nejde? Tak teď už mi to je jasný. Ty malinký si sem naházím. A jedeme, no. Moc tý kůže teda jsem nenafarmil. Tohle se rozřeže. Zásobník taky se rozřeže. Tady ty Dragunovy, no. Jako ten Dragunov asi nebude špatný, ale nemám do toho zásobníky, no. Což je špatenka. A já bych si asi mohl aktivovat tady ten jeden kompas. Ať nežeru. Lady Killerka. Už si takhle hodím sem. Tady ten kompas si udělám. Tak, 43, 93, 18. Proč mi to neukazuje souřadnice? Jo, tady. 43, 95. Čtyřicet tři, čtyřicet šest devadesát pět. Ukáž? Já už to tam zase nemám. Napiš mi, počkej. 46,95, jo, máš pravdu. 46,95, 73,18. 46,95. Mám to v chatu žlutě? Jo, už ne. Jasně, to jsem se ani nevšiml. To je někde tady. To je na naší úrovni teda, na naší úrovni. Když otevřeš chat, tak to uvidíš, OK. Paráda. A 73,18. Hej, kolik jsem? 73,18, 46,95, 46,18,
kde to je? 46. Ty vole, já jsem úplně blbej. Já jsem se v tom úplně zamotal. 73-18. 73-18. Takže to bude 73-18. Tady. To bude tady na louce na power plantu. Někde asi zhruba. Mám to daleko. Počkej, nevypadl mi ten paklíč zase. To vypadne z buzoly vlastně, viď? To vypadne z buzoly, viď? Jo, já ho mám furt v ruce, dobrý, paráda. Asi ho pro jistotu skovám. Tak, zkusíme ten rekord udělat znova teďkon teda. Uvidíme. Dal jsem 203 vlastně, viď? 678? Co to je? Vejde. Jejda. Málem jsem to přejel. Tak a jedeme. Kolik teď? Co s tím myslíš, vejde 678? To nevím, jestli dáme. Sto osmdesát. 711 metrů kill. Ty krása. 200. 204. O 1 kilometr. Ukáž. Vejfuk dobrý. Je to dobrý. Ty krása, já jsem si zase naběhl.
Rigi, ahoj. Rigi, poslouchej, já jsem tě nechal, já jsem tam našel auto, tak na tom stejném místě máš zaplachtovanou ádu, jo? Tak si ji odplachtuj a můžeš tam odtaď odjet. Na tom stejném místě, jak jsme stáli, tak tam stojí zaplachtovaná áda. Máš to natankovaný a vodu v chladiči taky máš. Já mám teď tady trošku troubles. To ne, to se na ní nejde otočit ten Humvee, ne? Jo, jo, za málo. Já bych tam jinak pro tebe dojel, ale... Kurde. Ty vole, to jsou nervy tohleto. Ti tam spavnuje chiméra, tak rychle po sobě. Stavitelný klíč. Otočit to se stavitelným klíčem, myslíš? Ten nemám. Jako otočit to auto, myslíš, stavitelným klíčem, jo? Je tu moc stavitelný klíč, co ti auto otočí? Jaj, tak to ani nevím. Dej si kolo nebo dveře do cesty, ať se ti auto hodně otočí. Já ho zkusím vytlačit k tomu kopci. A pak to zkusím z toho kopce dolů. On se kousne. No. Yes. A Rigi. Rigi je ve hře. Já musím na ty souřadky jet. Power plant. Udělám aspoň ty paklíče, když jsem dneska... Já jsem vlastně dneska neudělal vůbec nic. Vůbec nic jsem dneska neudělal. To je tragédie. A jako taky se dá, no. Ale... Ještě, že ten benzín neplatím. Ty vole.
Zase je tma, kurnia, kurtma tohleto. Člověk se dvakrát otočí a už je tma zase. Jo, ta zima to je... Ještě že venku je teplo, protože tady z té zimy už jsem úplně vydeptaný. Na elektrárnu, kudy já to švihnu na tu elektrárnu? Já už to vím, přes Westbrook. Přes Westbrook. Ne, ani ne, já to vemu na Sandy. A ze Sandy to švihnu tam doprava. A už tam budu. Asi bude nejrychlejší. A nebo možná úplně nejrychlejší to bude tady po kolejích. A nebo ne, já to tady vezmu po silnici. Tady jsou vlastně ty baráky, ty rozestavěné baráky, tak to vezmu tady po silnici. Kde mám tu moji marku? To je tamhle ta. To je to tady. Co je to tady, to tady? Jo, to je ona. Je to nějaká blbost, ne? To je 4127 metrů. Já tu marku mám tady, co to tam je za marku? Přes noc nedáš delší jak 730? Jsi blázen. Teď kdo tam dává ty marky jako? Tady. Která je moje marka, teď by mě zajímalo, tady ta. Tyran. Co tady dělá Tyran? Takhle brzo.
Jo, to už bude půlnoc zase, ježišmarja. Tak, a tady bych měl hledat bedínku. Jak zapneš světla, L, L. Zapneš, ale ty nemáš žárovky. Ty nemáš žárovky v těch světlech. Víš? Proto se ti nerozsvítěj. Takže znova. A klíč do ruky a kontrola. Tady je 46,95, já jsem úplně bokem. 46,95 by mělo být tady ta budova. Na 73,18, to by... No, to jsou tady ty budovy. Takže tuhle Marku smažu. A Marku dám sem. Tuhle Marku jsem smazal, ne? Ježiš, já se zblázním z těch plotů, ty vole, to není možný tohleto.
Industriál. Otevřít industriál, držet F. First aid, big safe kit. Nemám jak vzít, to tady nechám. Tady zašiju tadyhle ten bordel, co mám tady roztrhaný. Jak jsem na tom s botama? Ty jsou taky na kaši. Skoro zničený. Šitíčko nebo izolepu. Máme něco takového. Izolečka. Svetr si opravíme. To je, jak jsem tam do sebe zbytečně nechal kousat toho vlka, no. Batoh, kalhoty, opasek. To už je všechno na pohodu. Skoro, že jsem nenašel ten gramofon. Tak, a teďkon si udělám další paklíč, ať se toho zbavím. Tady ten. Weapons. Tak pojď. Tak, a Weapons má 3095. Na 4025. 4025. Tak. Se ukaž. Takže 3095. Třicet.
95 to je někde tady, tadyhle jsou ty liney. Na 40, 4025. To bude Paris. 4025, že jo, že to bude Paris. 4025. Jo, přistávací plocha, ta středová. A to tady má 3095. 3095. Ne, nebude to přistávací plocha. Bude to tady u nemocnice. 4 až 4025. Budou tady někde budovy, tady ty budovy někde. Počkej, já tenhle tu, tady tu marku smažu. A tady tu si teď vytvořím. Bude někde tady. Tak. No úplně se mi nechce ty v noci na Paris, ale co se dá dělat? Na to si jenom do restartu. Snad to stihnu do restartu, ale měl bych takto. Božinku, božinku. Co to je za pakl tadyhle z toho, by mě zajímalo. Chiméra.
Jeď. Hlavně už ty vole jeď. Už chytám nervy z těch plotů jako. Ty vole, jak ještě dlouho bude ta tma? Je to možný? Je tady bude toxická zóna, ne? Pro jistotu. No ne, asi. Dobrý večír. Nazdar, nazdar. Pěkný večír, Pino. Přitom je o 10 minut zkrácená. Teď mi to ani nepřijde, hoku, že to je zkrácený o 10 minut jako. To je úplně únavný jako. Mně přijde, že ta, že ten den je kratší jak ta noc jako. Srnečko, pozor, tebe já nepřijedu. Tak snad něco, jo, tak tam bude zas výživno v tom Parisu, kurva. Snad tam nezdechnu. Jsou všichni doma, ne? Zalezlí. Asi jo? Doufám, že ta Rigi dojela v pořádku. Já tam asi zajedu s tím autem až tam, já se s tím srát nebudu. Když se... Dneska se mi nedaří prostě. A jsem asi měl hrát radši tanky jako. Já se dneska neudržím ani na silnici s tím autem. Tam jedu autem, já to prdím.
to je dobrý. Ještě mám přebytování. Takže tlumiče bez ups. Ty tlumiče podle mě vůbec nefungují. Já ten tlumič musím jako ani mít, kámo. Ruleta zase. On je v tom autobusu, že jo? Kde? V tom nákladňáku? Si musím udělat pořádek v těch nábojích, ty kráco. Začínám v tom mít chaos. Odložím, tohle odložím, tohle nepotřebuju. Tady ty náboje si dám sem, tady ty dám sem, stakovat to zatím nebudu. To dám sem, náboje do broku. Náboje do brokovnice, tady ty náboje nepotřebuju. Tady ty náboje nepotřebuju. Tady to maso, tím taky nepotřebuju, nepotřebuju, devítky nepotřebuju, už se všechno prodá. Se stakuju, jídlo nepotřebuju mít u sebe,
Kolik vody nepotřebuju, energieťák nepotřebuju zatím. Baterky taky nepotřebuju. Otvírák na konzervy, no dobrý, tady to hodím na tu bednu, tenhle zásobník, ať se to může nabíjet. Já to tam nedám s tím zásobníkem, aha. Dobrý, tak to tam dále pobudu. Tak. Berem si to. Kůže. Někdo střílí. Čertví, kdo to je? Jestli to je AIčko nebo člověk? Chci to auto pro jistotu zamknout, kdyby se něco se mnou stalo. Tak, a my to jdeme zkontrolovat. Tady by to někde mělo být. Minus autobus. Takže zkoukneme napřed tady to. A to bude na střeše podle mě. Že by tamhle v těch halách, no. Tady jsme to ale někde. Jo, někdo je na hasičárně, už ho tam vidím. Co tam někdo krčí. Moment, moment, to je AIčko. To je SCAF. Ne, to je hráč.
Kde já mám tu bedínku? Tady není. Really není tady. No tak to asi čete nestihnu do restartu. Makám co můžu. Bedlím tam nikde. Musím jinou budovu. Kladič, tak ten ale beru. Ten dlužíme. Kladič dlužíme. Velký skleník. Ten je dobrý, ale já potřebuji bedínku. No tak tady to v těch dvou budovách, v těch třech budovách to není. Takže teď to asi bude na tom paneláku. Nebo nevím, jako už. Kde by to mohlo být. A to bude zajímavý, ten panelák neskontroluje ani do restartu. Tak může být. Ten panelák prohledávat nebudu, to mě nebaví. Zkusím tu nemocnici.
A možná jo. Jo, to není nemocnice. A teď jsem tady byl, ne? Ne, to byly tamhle ty kanceláře. Že by to mohlo být ještě i tady. Možná jo. Vapen. Tak jsme tady. Vapen parts, tam by mohla být 5 minut do restartu. Ne, co to píšou? 5 minutes reverse display. Paráda. Jsem rád strašně, že jsme to našli. To jsem si ulevil. Suky. To je ten zmuchlaný batoh. A on snad Kim's trolling. A na tom budou dát i sumky, jasný, ale... Na čištění. Tu si vezmu. Tar 556. Jedu domů.
farmí. Stihnu to do restartu, ještě dojezd domů asi jo. Je, tak jsem to zvládnul. Co ta rigi tam? Doufám, že je v pohodě. Životy má. Asi se projíždí autem. Pohoda, seš doma, tak to je paráda. Jo, aha, a tam je Marka, já myslím, že jsi tam. Jak mi zdravěj, ta naše banda. Rigi to srdíčko. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Ahoj, ahoj. Dobrý den, dobrý den. Co ty se zdáváš, holka jedna? Tady máš kver. Ten. Dobrý den, tyrané, co pak tady vyvádíte? Vy jste si stačil udělat stoleček? Ojo. A řebík. Ale a ta knížka. Tak co tady vytváříme? Tam na to. No jo. Pestavěr. Co? To mě stačí. To bude taková dílna, ne? Já nevím, že to zvykne. Kdo máte hlad? Komu kručí v břiše? Já ne. Rigi, nemáš hlad? Nekručí ti v břiše? Ne, to jsem já. Je, on to je stavitel. Musíme mu dát najíst, jinak on snad padne tady. Já jsem napapaná. Ryby, nachytal jsem nějaký makrely, tak doufám, že ti chutnají. Kázali zavařit, jo? Jo. To je tam taková babka u vody, to zavařuje.
A co stavíš? Co stavíš? Domeček, jo? To bude dobré, to bude dobrá dílnička. Mám nějaký ještě beton. Cement jsem přivez ještě nějaký. Kdybys potřeboval pak umíchat betonový ty kostky, tak u toho obchodníka stavebního. Já si mám jenom jednou. No, tak to chce vzít cement a odvíz to k tomu obchodníkovi, on tam má míchačku. A? A ty kostky, jo? Já nevím, já jsem nikdy betonový nestavil právě. Já taky ne. Jo, ale jak vidíš, tak to tam chce ten slot, no, tak je to dobré. Ještě to tady chce co? Pojď zatím dělat dřevěný a pak experimentovat jindy. To neupgradeuješ potom. To buď to musíš, buď to vyrobíš v té jedničce, to je dřevo, nebo v té dvojce, to je kámen, nebo tak nějak, nebo plech. A nebo to vyrobíš v té trojce a to je beton. To potom myslím nejde upgradeovat, to pak musíš jakoby rozložit. Ale nerad bych kecal. Já jsem jako v betonu ještě nestavil tady to. No ale musím tě pochválit, máš to pěkně vodorovný tady podle toho plotu. Podle toho plotu jsi to chytil pěkně jako. No, dobře to chytil. Dáme mu tam ten beton, ještě, nebo cement. Mortar, co já mám? Mortar mix. Tak, mortar, už jsem ti tam dal jeden pytel mortar. Tam ze dřeva. Jo, ty to budeš dělat dřevěný, tak jo. Ať se to tady hezky hodí. No, to je pravda, kamaráde. No, pěkně jsi to udělal, to jsou nějaký broušený prkna, ne? Tak jak jsi dojela, Rigi? Co? Jak se ti jelo? Jelo dobře. No, paráda. Tak to auto potom můžeš někomu darovat klidně. To potom někomu můžeme dát. Já jsem rád, že jsem ho tam mohl najít, on mi pomohl ještě ten. Pino 31 mám dojem, že to byl. Aha. No, protože jsem neměl baterku, chladič a toho, víš, svíčku, tak on mi to dal, on mi to dokonce dovez. To je hodný. Jo, no. Co bleješ, Bobine? Já jsem to chtěl pokřtít. Ty jsi to musel pokřtít, jo, tak to jo. Ale inside to je vevnitř, jo. Inside je vevnitř. Inside je vnitřní strana. Inside. Ráda. Máte už ten, nenašli jste někdo gramofon, že bychom si pustili nějakou hudbu? Hele, Rigi válí sudy. Murdo, co si to tu holku naučil, podívej se, co ona tady vyvádí.
Nejde mi to, kurde. Já kos. Tyrané, nepotřebuješ pomoct? Ne, v pohodě, ale tady máme. Co tady máme? To vyrobit. Sekáš se, co jde vyrobit? Můžeme vyrobit další zbraň u Blacka. Když sehnali poslední sázku. To je paráda, to je paráda. Já mám nějaký, já mám kůže v autě, kam to mám vyložit? Klasicky tady do skřínky. Jo. Ahoj Bobine, jak jsi se, jak se máš? Pádím. Dobrou noc. Co ty tanečnice? To je co, vegáč? Tak, nějakou kůži máme, i když to není to, co jsem si představoval, ale to se dá nic dělat. Tam tu kůži sem? Yes. Tuhle kůži, co držíš v ruce, tak si dej do auta a prodej ji. To je obyčejný medvěd, ne? To je kůže z hnědého medvěda, ne? Tak, ano, tak, ano. Tak si dej do auta a prodej u obchodníka. No. Gramofonové desky. Na ty se těším. Já to už budu muset zavřít a vypnu to. No, to pak všechno vyskládám. Zaplaktuju. Tak jak vám to jde, stavitelé? Borně. To je pěkné. A až budeš vyplňovat ty stěny,
tak tam budeš mít kulatiny a budeš si moc vybrat, jestli ty kulatiny budou na vejšku, anebo vodorovně, jako srub, víš, tak je potom dobrý, aby si udělal všechny ty stěny, jakoby, aby byly stejného typu. Jasný, tak přece bych měl každou stěnu. To. Jo, teď jo. Jsem zvědavý, jak uděláš i tu střechu, to bude parádička. Velká parádička. Odpojuju se, restart, odpojuju se, restart. Mějte se hezky, přeju vám dobrou noc. Ať dupou králíci. A ať dupou králíci, dobrou noc. Dobrou, dobrou. Dobrou noc. Tak jo, čete. Tak my se loučíme, on je stejně restart, i vám přeju dobrou noc, dneska sice nic moc, jako no, moc jsme toho nezahráli, ale vidím, že se tady něco buduje, takže si to určitě nenecháme ujít, budeme na to koukat, co tady ten tyran s klukama vyvádí, asi staví malinkou dílničku, nebo něco si chtějí prostě vyzkoušet z toho módu, tak na to se těším, a jinak přeju dobrou noc. Turbošneku, výborně, děkuji, tobě taky přeju dobrou noc všem. Mějte se moc hezky a děkuji za sledování a zase za chvíli na viděnou naslyšenou. Ahoj, Pepe taky, ahoj, dobrou noc. PEGI 18. I remember a time before all of this. There was life. There was freedom. That's long gone now. The disease spread quickly, and only a few were immune. Lost and desperately fighting for survival. Society has fallen. There's nowhere left to run. Nowhere to hide. No laws or rules. Every man for himself. Welcome to Chernarus. You're in hell now, and there's no way out. Just keep moving. Keep hiding. Keep surviving. Kill or be killed. Your hopes up too high, because everyone has a bullet with a name on it, and it's just a matter of time.
This is Daisy. This is your story.